Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího příkladku z naší předpřímačkové série. Mám pro vás dneska takovýhle příkladek na úhly. Jo, <laughs> zadání. zadání. Máme tady takovýhle obrázek, jo? jsou tady nějak označený jako ty úhly. Pro vás všechno jsou to přímky, i když to třeba nevypadá na tom obrázku. A máme určit, jaká je velikost úhlu beta. To znamená, chceme tenhle ten úhel určit. Jo? Puste se do toho, a já jdu na řešení. Tak. Povedlo se vám to? Jo? Dobrá. Tak. Jdeme řešit úhly. Jo? Tak když řeším úhly, potřebuju znát nějaké jako základní věci. Jo? Například, že součet úhlů, vnitřních úhlů v trojúhelníku je 180 stupňů. Nebo, že když mám takzvaný přímý úhel, tak je to 180. Taky. Jo? Takže třeba, když by tohle bylo 60, no tak tohle musí být 120. Jo, protože dohromady to musí dávat 180. Jo, tak pak třeba můžu vědět takové věci, jako že jo, když mám dvě přímky, které se protínají, a tohle je úhel alfa, a to, tak tohle to je taky úhel alfa. Jo, tomu se říká, že jsou to takzvané vrcholové úhly. No, a myslím, že víc toho tady nebudem potřebovat. Pokud byste měli v těch úhlech trošku jako OK a tak, tak v tom mým kurzu příjmačky, na příprava na příjmačky na střední školy, to jako probírám velmi do detailu. Všechno, co potřebujete znát o úhlech, o úhlech trojuhelníků a tak dále, řeším tam na to i nějaký příklady a tak. Takže se na něj když tak mrtěte. A pokud byste potřebovali pomoc s příjmačkama z češtiny, tak pod videem máte odkaz jak na ten můj kurz, matematický, tak i na kurz Tomáš Fici, který natočil pro vás češtinu. Tak, dobře, jdeme na to řešení. Takže, hele, asi úplně nejlepší bude, když si rovnou spočítáme, kolik je alfa. Jo? Jak to, odkud to tady kde spočítám? No, hele, tady vidím, že ta přímka A mi tvoří právě ten přímý úhel. Vidíte to? A ten přímý úhel se skládá ze tří úhlů. Z tohohle tohle a tohle. No, a tenhle je 2 alfa, tohle je 15 stupňů a tohle je alfa. A všechny dohromady tvoří, dávají 180 stupňů, že jo? Právě protože je to ten přímý úhel. Takže já můžu napsat, že alfa plus 15 plus 2 alfa je 180 stupňů, jo? No, takže to je krásný, takže 3 alfa, trošku napíšu líp, 3 alfa plus 15 stupňů je 180, že jo? Tak to odečtu, 3 alfa je kolik? 180 minus 15 je 165, ne? Teď to vydělím třema. 165 děleno třema je kolik? 55, myslím. 55 stupňů, jo? Kontrolujte mě! Kont Kontrolujte mě, malé počty mi dělají potížek, jo? 3K 55 je 165, ne? Tak, dobrá, takže super, takže víme, kolik je, kolik je alfa. Alfa je 55 stupňů, jo? Skvělý. Můžeme to hnedka, můžeme to hnedka prostě od začátku si jako, jako vyřešit, jo? A... Samozřejmě tu betu budu dopočítávat, že jo, tady jde z toho trojuhelníka. A budu potřebovat vědět to, že teda součet vnitřních úhlů trojuhelníka je 180, že jo. Takže když nám alfa, mám 55 tady, teď ještě zjistím, jako kolik je tady, jo. A máme vyhráno, ne? Tak pojďme zjistit, pojďme zjistit kolik je tady. A jak to uděláme? No to je přece vrcholový úhel s alfou, ne? Nebo to tu koukám blbě? No jasně, hele, tohle, tahle přímka a tahle přímka, takže když tohle je alfa, tak tohle musí být taky alfa. Hele, a jsme doma, tohle je 55 stupňů, jo? Jo, tadyhle se mi křížejí ty dvě přímky takhle krásně, takže tenhle úhel je stejný jako tenhle úhel, to jsou, to jsou ty vrcholové úhly právě. No vidíte, takže tohle je 55, tohle je 55, to je dohromady kolik? To je dohromady 110, ne? No a kolik nám teda zbývá pro tu betu, když dohromady to má dát 180? Tak beta musí být 70 stupňů, ne? Můžu si napsat 180 minus, minus 110 je 70. No super, a jsme hotoví, beta je 70 stupňů. A to nebylo ani tak složitý. Jo, viděl jsem tam i těžší. Vý, výrazně těžší jsem tam viděl i, jo, jako na, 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 ty úhly. Tenhle byl nějaký, nějaký, jako docela jednoduchý. No, že jo, tady si musí prostě člověk uvědomit ten přímý úhel a prostě jako víceméně z nějaké jednoduché rovnice si spočítat, že, ten, že, ta alfa bude 55. Jo. Samozřejmě, že nás taky byste mohli říct, že hele, jasně, tak dohromady je to 180, když od toho odečtu těch 15, je to 165 a jsou to tudíž 3 alfy, no tak je to 55. Jo, ta alfa, dalo by se to udělat i takhle z hlavy. Že jo. No a pak mám, a vím, že tohle je alfa, to mi zadali, že jo, tudíž a, a, potom vím, že i tohle je alfa, protože využiju toho, že jsou to vrcholový úhly, no a už dopočítám tu betu. A jo, tak to byl Fofor. Přátelé, moc děkuju, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. Čau!